Mám pocit, že mám radost. Počasí, tak zmáčkneš ke Enter a až budeš chtít podkres doprava, tak zase zmáčkneš Enter, jo? Od moderátorského pultu se loučí Jana Procházková a zprávami nás prováděl Pavel Brodil a Dominika Horinová. Zjistila jsem, že mě to moc baví, že i když se do toho zakecávám a ještě si nejsem vůbec jistá, tak mi to přijde hodně kreativní a těším se, až v tom budu trošku jako pevnější v tom mluvení a moc se těším, jestli se mi potom podaří nějak komunikovat s posluchači. To bych jako ráda, aby se to podařilo nastavit.